telemedicína je obor, který využívá IT technologii ke sledování nejrůznějších fyziologických proměnných pacientů, kteří jsou vzdáleni od místa sledování. Zásadní výhodou je úspora času pro pacienty, to, že v vozovkách cestují data, nikoli pacient. Mají lékaře k dispozici kdykoliv, když je potřeba i nějaká změna jejich stavu, takže je to i velice významná psychologická podpora. Je to komfortnější pro pacienta, tak i pro lékaře, protože se snižuje počet ambulantních kontrol. Mám víc času na svoje koníčky, na přítelkyni, na vinohrad. V klídečku si užívám života. Moderní telemedicínské systémy jsou koncipovány tak, aby byly maximálně jednoduché a intuitivní pro ovládání pro pacienty. Když sledujeme pacienta 365 dní v roce, a ne tak, jak je to za těch stávajících metod. Bude i šetření nákladů, protože předpokládám, že v brzké době se prokáže kost efektivita těchto postupů. V této oblasti máme celou řadu dat nejen o zlepšení kvality života, zmenšení počtu hospitalizací, snížení nákladů na léčbu, ale máme také jednoznačná snížení celkové i kardiovaskulární mortality.